Minecraft nedávno slavil 15 let. No a na oslavu zveřejnil speciální mapu, ve kterých si můžete projít celých 15 let historie. A navrch k tomu jsou tam mega hustý dimenze, věci na vidění a hlavně minihry, kde když překonáte rekord, který měli ty nejlepší hráči u téhle minihry, získáte speciální kejpku. Povede se mi ji dneska získat. Tak pojďme dát rychle play a jdeme na to, dámy a pánové. 15 let, ty krásu, to je šílený. OK, podívejte se na to a ten cinematic záběr. Hej, počkej, stůjte, tam jdu já. Ty krásu. Tak tohle bude epický, dámy a pánové. Reálně. No, není to tak epický jako můj skvělý ninja merch na iluvmerch.cz, který si určitě objednejte, jestli ještě nemáte, protože s tím přijáte naší speciální ninja rodinky a to prostě chceš, brášku. Ale i tak je to mega epický, wow, ty konfety tady a jenom golem, co to... Počkej, co to tam je? Tohle je nějaký villager a ten Iron Golem, pane bože, tohle je hustý. Oh, nahoře je Revenger. OK, dobře, ať tam zůstane. Dámy a pánové, pojďme dál. Pojďme dovnitř. To mě mega zajímá, jak tohle bude vypadat. Wow, díky moc, kluci. Oh, OK, to je nějaký speciální villager, který mi přidává knížku. Cože? OK, dobře. To je Megador. Hodně štěstí, Minecrafte. Jo, jo, přesně. Veselé narozeniny. Wow. OK, mám nějaký sticker book. Takže tady ještě můžu sbírat nějaký. Aha. OK, dobře. Ježiš, ten vylišník, který letí s tím balónem. To je boží. Pane bože, tohle je hustý. Hej, dej sem ten dort, dělej. Ty krásu. Tady je normální party. OK, tady je malý creepří. Co najdem tady? Počkat, baby zombie, baby enderman a k tomu potřebuji ty stickery různý, jo. OK, ty krásu, dobře. Tak jo, tady je villager, který má na hlavě dort, to si děláš srandu. Ale tamhle slepička běhá po stole. Hele, ale počkat, tady to vypadá... Kámo, jsi v pohodě? Mě to trošku připomíná jako takový ten Eldance, který byl v Pennywiseovi, ale no, je to dost divný. Akvárium. OK, pojďme se tam podívat, dámy a pánové. Tak pojď, ty krásu, ty záběry. Wow, tohle je fakt mega propracovaný. A jsme tady. Dámy a pánové, ještě předtím, než půjdeme dál, dejte odběr se zvonečkem, že za 400 000 mám v plánu se odhalit. A my jdem na to. Ty krásu, podívejte se na ty rybky. To vypadá úplně epicky. Wow, hele, já si můžu sednout. Ne, dobře, to bohužel nejde, nevadí. Pojďme dál. Hele, tady je Steve. Čau, Steve. Počkej, proč mám sakra kameru? OK, já si to poznal, že jsem YouTuber. Mám použít svoji kameru, abych vyfotil různý jako... Dobře, tak vyfotíme schválně tohle třeba. Uka, jak se fotí? Jak se fotí? A takhle. Hele, nice, dostali jsme sticker. A vyfotil jsem Steve. Tak, máme vyfocenýho i Steve. A tady jsou nějaký balonky, mám je taky vyfotit, nebo? No asi ne, vypadají dost zvláštně. Chudáci ty chobotnice, ty. Hele, Alex, pojď tebe taky si vyfotím. Pojď tebe taky. Myslím si, že taky součástí toho úkolu, abych dostal tu svoji speciální kejpku. Chválně, zkusím vyfotit ještě takhle. Hele, vyfotíme tebe? Ne, počkej, ale tam se celkem bojím jít, tam asi nechcete, jo. Což já tady mám vyfotit? Ok, když půjdu sem. A tady je další. Pojď vyfotíme. To už jsme asi vyfotili. Hele, delfína vyfotíme. Nice, máme ho. OK, máme další sticker, no paráda, hele, rybičky, tyhle máme už vyfocený? Jo, ty už máme. Hele, želvy, nice, máme želvy, paráda. Hele, tam jsou ještě nějaký ryby, je to jsou pořád tropical fish, jo. Hele, tady, pojď, konduit, nice, máme další sticker. A vás jsem si už taky vyfotil, jo, OK. Pane bože, strděláte za experimenty, no, vyfotím si to hezky, že jo. Nice, ty krásu, chvilku si budu muset dovolit ty malinkatý zrůdičky. Dobrá, hele, tak pojďme pokračovat dál. Bude tady ještě něco, uka, ale vyfotíme, kámo. OK, sír. Počkej, co je tady? Počkej, ty ryby! OK, to si musím vyfotit. Ty ryby jsou reálně. Počkej, to je kyselina tohleto. Ty zrudo, to je zruda. To udělal von. Pane bože, jak jim mám pomoct? Počkat tady, uka. Oh, nice, oni ožili, ty krásu fotku. Ty vado, to si děláš srandu ze mě. Já jsem je reálně, počkej, a teď když to znova zmáčnu, tak je znova, ne, ne. What the fuck, tohle může fungovat. OK, vás tady nechám, žijte hlavně, hlavně žijte. Ale kde je tohle, uka, to jsem si asi neměl vyfotit. Hele, exolotlové. OK, mám taky exolotla. Pecka. Uka, tohle je tropical fish normálně. Jo. A ty si co? Makena, OK, tebe ještě nemám. Oh, ale tamhle je drowned. Pane bože, jak se tohle uhněj, potřebuji si fotit jeho. Mám ho? No asi ne, to bude asi socha. Ty krásu. Počkej, tady je první hra, jo. Dobře, tak je mám nějak nakrmit, nebo co mám dělat? Počkej, co mám dělat? Oh, počkat, chytat? Jedna, dva, tohle on taky chytat? No, nevím. Možná jenom tyhle. Tak pojď, musím zvládnout ten rekord hlavně. Já teď nevím upřímně, kolik je rekord, ale vy teda mě, pane, teď vidíte na obrazovce. Tak pojď, pojď, let's go. Tam je vzadu, tady, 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 pojď. OK, já jenom nevím, jestli je špatný to druhý, co se mi tady nabízí, nebo ne. Uka, 150 bodů, tak doufám. Jo, dáme, pane, jsem v topu. Maximálně bylo 90. Dobrý, máme to, let's go. Tak jo, pojďme dál. OK, co pak máme tady? Je tady, co jsme přišli vlastně? OK, tak jo.
tak můžeme jít dál, můžeme se jít podívat teda tam na tu stranu. Jako celkem se toho bojím, co tam všechno bude, ale jdem tam. OK, vidíte toho Elder Guardiana? OK, ten je fakt děsivý. Počkejte, já můžu být jenom z téhle perspektivy. OK, já se ho vyfotím. Ty kráso. Dobrý, já jdu pryč, měj se, počkej. Počkej, tam má taky nějaká hra. Co tady je? Počkej, co to je? No, aha, já jsem vzal jenom sticker, dobře, tak jdem dál. Tohle bylo teda hodně zajímavý. Kam jsem se to dostal teďkon? Hele, kamínky, to je ta loď ztroskotala. OK, a co je tady na druhé straně? A já, tady asi bude další hra, ne? Nebo, no co je tamto? OK, možná se to dozvím dál, když půjdu. No počkej, tady už jsem taky byl, what the fuck? Ukaž, co je teda tady, ještě se podívám. Jo, odsaď jsme přišli. OK, tak pojďme teda na exit a máme první za sebou rekord. Ty kráso, pojď, to dneska musí dopadnout. Já tu kejpku chci. Mega jich chci. Hej, ten manager se snaží doskočit nahoru, chudák, mu to nejde. Co je tady? Exploration, dobře. Tady budeme něco prozkoumávat. To mě zajímá teda co? Myslím si, že to bude hodně zajímavý. OK, ty kráso, tak to vypadá hodně zajímavě. A to je desert pyramida a tady chudák villager uklízí. Máme desert biome, OK, co tady najdem? Najdem tady taky nějakou speciální hru, kde musíme překonat rekord. A tady jsou zajímavosti ohledně toho. Čau, ty kráso, tohle je hustý. Tady nějaký rozcestí. A počkej, pojď. OK, myslím si, že tady bude hra. Hele, jedna, jo, takže mám hlídat, takže tenhle. To je přesně takový to míchání talířků, ty jo. Ale dobrý, teď to bylo easy, teď je to tady. Já doufám, že zvládnu ten rekord. Tak, tak, pojď. Nesmím to hlavně ztratit z dozoru, tady to je. Mám to! Dámy a pánové, sledujte se mnou a typujte do komentářů, kde to bude, jo? Tak, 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 dobrý, to už to začíná být trošku těžší, ale zatím v pohodě. Tak, dámy a pánové, kde myslíte, že to je? Je to vlevo, uprostřed nebo vpravo? Já si myslím, že uprostřed. Haha, to dobře. Oni se přidali další dva, to si děláš srandu. Počkej, tak tenhle. OK, už se mi to začíná trošku ztrácet, ale je to tenhle. OK, mám 5 kol. Kolik? Musím 10 kol? Ty kráso. Počkej. Mám 6. kolo, musím zvládnout 10 kol minimálně. Tady vlastně 11. OK, tak pojď. Musím to hlavně. Dámy a pánové, kde je to teďkon? Typněte kde? 1, 2, 3, 4, 5. Napište číslo do komentářů, já si myslím, že tady. Let's go! Tak pojď, tam faraon nám pomáhá. OK, kde to bude? No ty jo, tady. OK, 8, ještě 2 kola to musíme zvládnout, dámy a pánové, prosím, pojď. Já jsem to ztratil. Pane bože, já jsem to ztratil z dozoru. OK, no tak teď to bude velká typovačka. Ty krásou, tři, ještě 2. 1, 2, 3, 4, 5. Já nevím, 5 je moje šťastné číslo. Dobrý, dal jsem to. Poslední kolo, ne, počkej. Vydrž, pane bože, tady to bude, ne? OK, a teď musím ještě jedno kolo, nebo jsem nepřekonal rekord. Prosím, musí se mi to povíst. O ne, počkej tady, že jo. Nice, máme to, let's go. Ty krása, tak pojď. O ne, tak teď už jsem to asi mega ztratil. Tady. Dobře, ale mám 11, jsem v topu. Já jsem v topu, díky bohu. Dobrý, dámy a pánové, máme další rekord překonaný, musíme dál. Musíme pokračovat rychle dál. Tady máme až na odpadkový koše. Počkej, co to je? Což to zmáčknu? OK, noc. Hele, oni se probudí, ne? No jasně, už žijou. On šel lehnout a takhle dám den, jo? A co se stane s nima? On vstane. A s nima? Nic. OK, dobře, tak jo. Tak to se určitě vyplatilo, no. Ty krásu, tady je. To si děláš srandu. Tady je reálně ocelová lama. A tady je dalekohled. Mám najít Wandering Trader a jeho lamy. Teď tamhle jsou. OK, našel jsem lamu. Počkej, a to je jako taky rekord, jo? Jo, běžíme čas. Pane bože, kde to je? Kde jsi? Kde je ten malej šmej? Tamhle. Nice, mám Wandering Tradera. A co ještě musím najít? Pane bože, já nevím, co ještě musím najít. Pane bože, tamhle. Nice, mám to. Prosím, že jsem zvládl ten rekord. Prosím, že jsem splnil ten rekord. Že jo. Nice, máme to. Tak jo, let's go. Můžeme pokračovat. OK, máme tady jako poslední mushroom bio. A je tady hra. Mám najít všech 15 mushroomů a přeměnit je do správného typu. OK, tak to bude zajímavý tohle. Podle mě to bude nejtěžší minihra, co jsem zatím hrál. Ty kráso. OK, mám teda najít všech 15 a přeměníte zpátky těch krav. Dobře, OK. Ty vado, no, tak jo, držte mi palce, dámy a pánové. Tak pojď, bum, mám jednu, druhou. Pane bože, já jsem spadl. No tak čas utíká. Kde jsou další? Rychle. Ale tady. Ne, jsem to nedal. Pane bože, mám 2 z 15 a čas 22 vteřin, to asi nebude moc OK. To jsem nechtěl. Počkej, máme přeměnit na tyhle krávy. Počkej, aha, už to chápu. Pane bože, rychle. Tady ještě přeměnit. A počkej, teď musím rychle zpátky. Pane bože, pojď a jump. Musím jumpnout nahoru. Nice, jsem tady. Jsem tu. Let's go. OK, takže tebe proměním. Teď ještě tebe proměním. Jump. Tak a jump. Proměním tebe. A taky tebe. Pane bože, tohle nedám, ne? Počkej, dám. Pojď. Dobrý, dal jsem to. Kraso, takový ofous. Počkej, ještě potřebuji někde najít 2. Kde jsou ještě 2? Rychle, čas utíká. Pane bože, rychle. Kde najdu ještě 2, WTF? Teď já nikde nevidím. Ty tady nikde nejsou. Už asi vím kde. Ne. Pane bože, to nebude dobrý. To nebude teďkon dobrý. Minuta a půl. Ne.
OK, mám to. Počkej, tady už je správná. Ne, tady už je správná. Počkej, oni budou někde úplně mega nahoře, že jo? Mně to je úplně jasný. Není jo? OK, tak teď jsem ztratil hodně času. Prosím, ať to stihnu ještě. No tak, kde ještě není sakra tak, jak má být? Jaká kráva? Tady jdem nahoru? Ne, mi to nevyšlo. OK, teď ale fakt netuším, kde. WTF? Jakože vážně jsou tady ty dvě nahoře. Pane bože, nic, já tohle musím resetovat. Tohle určitě není rekordní čas. Minuta 36, jo. OK, no. Tak pojďme na to, musím to stihnout do minuty 36, ty kráso. Tak pojď, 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 jump. Mám jednu. OK, kde jsou teda další? Počkej, další jedna je tady. Tak, jump. Dobrý, mám jednu. Tady je druhá, třetí, čtvrtá. Let's go, pojď, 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 pojď. Musím zabrat. Dobrý, no pojď, krása, teď už to zase nestihnu, že ne? Rychle! Tak, mám jednu krávu, jdeme dál, teď jdeme sem. Jedna, dva, no pojď, tak, tak. Počkat, teď musím nějak nahoru, rychle nahoru. Ale jak nahoru teďka úplně, tyjo? Jump! Teď mě to nechtělo vyjumpnout, to je pěkně nefér teda. No, bojím se, že teďka už to nestíhám. Pane bože! Tak jo, rychle, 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 rychle zpátky. Já už se zase nemůžu najít. Tak znova, teďka už to musí vyjít, ty kráso, protože jestli to nevíde, už ztrácím naději. Prosím, pojď. Tak, dobrý. Hele, vezmem tuhle. No tak, krásový to vůbec nešlo. Tuhle, tuhle. Pokračujeme sem, teďko sem. OK, zatím mám hodně slušný čas, hlavně si ho nepokazit. Tak pojď, bounce, super. Takhle tady, teď musíme zpátky. Sem, hele, máme první. Druhou, tak, tady je třetí. Pane bože, tak a teď tamhle jsou. Jump! Nevyšla mi tahle, tahle mi nevyšla. Pojď, tak, mám 12, teď ještě tady. Tak, 13, tak pojď tady 14. A kde je poslední? Pane bože, kde je poslední? To mi neříkej, že na poslední schořím. To ne, to musí být. No tak, prosím, kde je ta poslední, já ji nemůžu najít. Tamhle, rychle, mám to! Minuta 20, kolik má ten Steve? Alex 36. Ty krásu, dobře, bylo to o kousek. Ty krásu, tak tohle bylo asi to nejtěžší, podle mě, co mi tady dneska čeká. A nebo ne? Teď jsme se dopracovali k Snifferovi, koukám, a je tady hra. Tak pojďme na to. Když se jmenuje Sniffer and Seek, tak asi budu muset najít Sniffera, ne? Nebo on bude hledat mě? Ty krásu, no. OK, co? Já budu závodit na Snifferovi. O ne, o ne, hej, tam je. Je potřeba k nějakým semínkům, tak třeba tady nejsou, jo. Tak nic, no tak jdem rychle. Máme minutu, hele, tady jsou semínka, tady. No tak zaber. Tak jo, kolik z toho budu mít? 20, jo, jenom. Dobře, tak to jsem se hodně zdržel na tom začátku. Pane bože, balancuji na tom Snifferovi. Ej, to si děláš srandu. Já tam nemůžu. Já myslím, že můžu i nahoru. Počkej, tohle jsou taky semínka, nebo ne? Asi ne. Takže to jsou tam to všechno ty semínka, jo. Pane bože, mám půl minuty a minimálně musím nabrat stovku, protože tam měl Alex nad stovku. Oni Sniffer, pane bože. On je hrozně pomalý ten Sniffer, běž, no tak. A dělej, papej, papej, 40 mám. Pane bože, to nestihnu v žádném případě. 15 vteřin. No tak ber. Jakže to nevysálo ty WTF? Vždyť to tady doslova do písmene je. O ne, budu mít 60. Dobře, tak to jsem ho fakt nepřekonal. Pane bože, já jsem třetí až za Alex. OK, musím předehnat toho Steva. To prostě nejde. Dneska musím překonat všechny rekordy, abych to zvládl. Dáme, pane, držte mi palce rychle. Pojď, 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 pojď. Běž, ty lenochulínej. Tak, dobrý. Máme jedny semínka, takže to je 20. Sakra, ještě tam na spawnu jsem zapomněl. Rychle. Ne, jak je to možný? Ty tady jsou semínka. Pane bože, Sniffere, jsi fakt slepej nebo co? OK, musím běžet asi hnedka na začátek. Rychle. Rychle, ježiš, běž, Sniffráku jeden. Pane bože, tamhle ještě jo. Tak pojď, ber. Pane bože, budu mít 60, 80. OK, to bych mohl stihnout. Čistě teoreticky mám šanci to stihnout. Tak pojď, ale ještě tamhle budu mít stovku. A přineženu ho Steva jedno. Ušatýho. Pojď, prosím, jo, mám to. Tak a pojď. A teď musíme dát ještě víc než 100, protože 100 by bohužel nestačilo, dámy a pánové. Musím aspoň těch 120, mám na to půl minuty a ta cesta je celkem daleko, jako upřímně. Nebudu lhát. Tak pojď, prosím, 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 prosím. Tamhle je. Rychle. Rychle, pojď, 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 pojď. Nice, pojď, ber. Jo, možná ono to vyjde. Nice, mám 120, pojď, ještě musíme 140 aspoň. No to už asi nestihnu, ale pojď. No tak, zkus to stihnout. Sniffer, zaber trošku. Jež, máš za sub vteřin. OK, to tam asi nestihnu, no, budu muset. Ať ne! Jo, stihli jsme to. Hej, ale to je nefér. Mám jít 140. Prostě překonal jsem rekord. Tenhle díky bohu šel skvěle. Tady máme nějakou další hru, jo. OK, v téhle minihře musím co nejvíc toho takhle oprašovat. Uká, třeba tady, hele. Uká, co z toho vyleze? Proč to můžu vylézt nějaký relikvie? OK, tak z tohohle mi teda relikvie zrovna nevylezla. A bohužel, k tomu, abych překonal rekord, tak budu muset vyhrabat nějakou relikvii. Ty kráso, no. Tohle vypadá možná? Ne, aha, to byl, reálně to bylo v oknu. Tohle je svíčka, ne? Že jo, že je to svíčka. Ne, jasně, že
jo. Dámy a pánové, hádejte, co je tohleto za item, než ho vytáhnu ven, dolů do komentářů. Jo, kdo to měl správně, tak mu dám srdíčko na komentář. Ok, co vyleze tady? Uká, hele, kolo číslo 2. Počkej, co jsem to dostal? Stickerbook? Počkej, hele, tady to vypadá zajímavě. Jo, ale nic z toho neleze. Dobře, tak kolo 2 je teď, dámy a pánové, co to je? Napište dolů do komentářů, hodím srdíčko, je to modrý stained glass. Ok, ale půjdeme dovnitř, tady by možná mohly být nějaký relikvie nebo něco, uká. To vypadá jak papír, dobře. Tak možná jsme to našli. Čau, Lexi, mě si nevšímej, já tady jenom uklízím. Počkej, to mi neříkej, že to bylo hnedka tady na začátku, to, co jsem měl najít celou dobu. To mi neříkej! Mám emerald, no ok. Našel jsem to teda nebo ne? No, asi jo. GG, díky. Doufám, že je v rekordním čase teda. A tady jsou papoušci. Ok, začíná nějaká jungle mini hra. Wow, tak tohle bude podle mě epický. Tady měl Alex 485, ok, toho se trošku bojím. Jo, budeme se muset vyhýbat různým pastem a takhle, jo, dobře. Tak jo, proč mám takovou výzbroj, já budu fajtit nebo co? No, bojím se, že jo. Vítej v džungli, no díky. Pane bože, tohle všechno budu muset přejít. A ještě mít takový skóre jak on? Aha, dobře, no. Tak jo, kudy se mám vydat? Můžu skákat i tudy? Nemůžu, dobře. Že to musím vzít tudy. Ajajajaj, pasti. A jump. Dobrý, jump znova. Tak pojď jump znova a pojď. Pane bože, dejte mi pokoj. Hej, proč na sebe neutočíte, když jste na sebe vystřelili, co? Yes, mám ho. Ok, hele, ty si ještě nechám radši, co je tohle. Ok, mám zlatý jabko. Ok, nice, ty krásně tady funguje ta past krásně. Pojď zabijte ho. Počkej, ale já potřebuji vlastně zabít, ne vy? Dobrý, tady ty pastičky musíme si počkat a teď běžet. Musíme hlídat, jestli není někde nějaká past. Pane bože, tam je past jménem skeleton. Tak pojď, nice, mám ho. Tak pojď, ale rychle jdeme nahoru. Počkej, tady něco? Ne, není tam nic. Dobře, tak nějaký easy parkour, ten mě nerozhodí. Pane bože, zombík spadl dolů. Kolik mám vůbec skóre? Já mám 100 skóre jenom, jo. Dobře, tak vás teda postřelím. Tak, jeden. Kolik máš životů? No, proto. OK, jdeme dál. Hele, další světlo na konci tunelu. OK, tak tady už to začíná být trošku horší. Běž pryč. Mám 220. OK, teď už jsme na minimu, co měl ten au. Ten druhý. Dobře, já si dám jedno zlatý jabko. Pane bože, ono to zase, ono to zastřílí. Wow. OK, rychle pojď. A on to fivon možil. Počkej, co? Tak bylo sakra ožít. Pane bože, teď jsem hodně v pasti. Dobrý, mám ho. Dám si další zlatý jabko. Pojď sem. Trefa. A znova. 280 mám, dobře. Ty krás, tohle je pěkně nebezpečný. Wow, tamhle taky. Dobře, můžu teď? Můžu. Dobře, tak musím proběhnout tam hold, no. Pane bože, jdi pryč. Dobrý, mám další 20. Ale už mám 300, ale musím získat víc o mnoho. Já musím získat přes 480. Můžu tě zabít? Nemůžu. Pane bože. Jau. Ahoj zombičku. Tak dobrý. Máme další zlatý jabko. Pane bože, já jsem měl vyběhnout. Oni tak teď. Let's go, mám ho. A rychle zpátky. Dobrý, jsem tu. Ale kudy mám pokračovat, sakra? Oh, tady dobře, chápu. Haja. Au, to není dobrý. Tohle není dobrý. Jsem ještě tak 100 bodů před tím, co potřebuju. Pane bože. Rychle. Jsem tu. Tak pojďte. Ha, mám je. Ok, mám 420. Tak tady se hlavně nenechat trefit. A tady taky ne. Let's go, mám checkpoint. Hop, hop, hop. Yeah. Mám tě, tebe taky, taky. Nice, dámy, pane, mám 480, teď už jenom nesmím zemřít, protože by se mi to vodečetlo. Ale to snad už se mi nepovede zemřít. No, ale musím být i tak opatrný. Au, ajajajajajajaj. To jsem zase něco řekl, že se mi nepodaří zemřít. Au, ty šmejde, ty. Já z něj mám nulu. Ale dobrý, dámy, pánové, držte mi palce, nezemřu. Mám checkpoint. Jo, ty šmejdi. Jako reálně musím přiznat, že na skeletony se dá umřít úplně jednoduše, jo. Protože skeletony jsou pěkně hnusáci. Au, dobrý. Musím to proběhnout, ale i v nějaký rozumný čas, jako. Rychle, utíkáme čas. Pane bože, no tak. Dobrý, rychle. Tady se ne. Pane bože, šupti. Uá, mám ho. OK, zbývají mi už jenom dvě zlatý jabka a pastí přibývá, pořád koukám. OK, tak tady musím proběhnout tak. A mám to. Nice, mám 700 bodů, ty krásu. OK. Tak tohle jsme zvládli úplně s přehledem, díky bohu. Myslím si, že tohle mi přidalo o hodně víc šancí, jako reálně teďkon. Pojďme dál. Počkej, co to tady je? Já jsem možná našel něco skrytýho, co jen tak nikdo nemá objevit. Ne. Pokud tady opatrně, ať nespadnu. To si z něj děláš srandu. Počkej, co? Ono se za mnou propadá. Pane bože, rychle. Kam mám jít? Ukaž se tady dolů. Počkej, tady už se nepropadá, jo? Tak dobrý, tady už to v pohodě. Tak, tady dolů. Nice, já jsem získal speciální tajný sticker. No, paráda. Hele, a jsme zase tady. OK, dámy a pánové, tohle byl další level, který jsme úspěšně dokončili. Ty krásu, ten villager.
Počkej, můžu se dostat i sem? OK. Ne, tam se dostat nemůžu. No nic, jdeme do Caves and Cliffs. Dost se toho bojím, co tady bude. Tady by už mohl být i Varden, se lehce bojím, no. Wow, OK. Hele, tady to ukazuje, kde jsou diamanty na úrovni minus 49. Tady máte železo na úrovni minus 22. A normálně vám to tady ukazuje, kde co máte. To si děláš srandu. Emeraldy máte nahoře v úrovni 200. WTF. OK, tak tohle je šílenost reálně. Hele, tady jsou... Wow. Viděli jste to? On se přeměnil reálně. Počkej, nebude tady někde Herobrine. No jako nevím. Je možné, že někde bude skrývat. A tamhle je hra. Tam je další hra, kterou musíme zvládnout. Co je tohle? Ten umrznul. Ty kráso. Tak jo no. Cave parkour. Mám za 46 vteřin to proskákat, jo. Tak jo no, brachu. Tak pojď, jdeme na to, pojď. Ty jo, škoda, že teďko nemám na sobě svoji ninja mikinu. Ta by se sem hodila, je extrémně teplučká a příjemný materiál, ty jo. No, nevadí, tak pojď ale. Jump, musíme tudy. Mám další 45 vteřin, jo. Ty kráso, já nejsem vůbec dobrý na parkour, dámy a pánové. Takže to moc nevidím. Dost se toho bojím, jako. Dobrý, tak pojď. Nesmím se ani zastavit, abych to stihl. Vidíte, už mám 20 vteřin. Kam teď? Tady, OK. Ty kráso, teď to nemám šanci stihnout, když už mám 30 vteřin. WTF, jak ten Steve sakra běží. Rychlostí světla, ne? Mám to! 35 vteřin. Kolikže měl ten Steve? Bojím se, že jsem ho stejně nepřekonal, co? Jo! Už 14 vteřin! Teda 11 vteřin! Let's go! To jsem potřeboval, tohleto. Pojď, už chci tu kejpku, prosím. Uka, ty tohle je hustý stejně. Tady je fakt celá historie Minecraftu. Wow! A tady zase popraskaný most, to není moc dobrý. A tamhle exit, ale ještě někde by tady měla být hra, ne? Uka. OK, to jsem přesně já, tohleto. Počkej, tady, moc jsme přišli, ne? Nebo ne? No! Pane bože, to si děláš srandu, to tady takhle zalejzá. WTF. A ty pavoučí oči jsou dost děsivý. Fuj. Dobrý. Hele, hra. Já jsem to věděl, že tady bude hra. Pane bože, nebudou teda doufám nějaký knížky, že ne? 220 musím překonat. Máme tady knihovnu a budu muset utíct mrtvolám a získat tyhle ty Eye of Ender. Ty krása, tohle je mega hustý. Vidíte to, dámy a pánové, jak to prostě je ve stylu Pac-Mana, nebo jak to říct? To možná není ani Pac-Man, ne? Podle mě. Pane bože, tady je Dead End takzvaně. Slepá ulička. Ale beru. Počkej, je tady slepá nebo ne? Dobrý, není. Wow, kluci, jděte pryč. Ne, mě to zmizelo, ale dobrý. Kolikže jich mám získat? 220, ne? Tam bylo. Tak pojď 220 a nesmí mě zabít, no. To bude peklo. Au, už mě hitli. To není dobrý tohle. Ale už to sice mám, ale jakmile zemřu, bude velký špatný. Podle mě mi to bude bere úplně všechno. Jděte pryč, pane bože. Dobrý, tam nemůžu jít, tam je slepá. Musím jít tady. Ne, proč mi to všechno mizí? Dobrý, tady je ale slepá, no. Slepá ulička. Tak pojď. Hlavně mě nesmí zabít. To by bylo fakt nemilý. O, ne, počkej, on si mě nevšim. Počkej, oni taky sbírají ty oči. Já s nima soutěžím. Počkej, co? To mi nikdo neřekl. Jakože to funguje třeba tak, že to, co oni se sbírají, tak mě se odečte. To snad ne. Doufám, že ne. No jako asi by to dávalo smysl. Tak pojď. Pane bože, ne. Rychle pryč. Pane bože, mám 20 vteřin. Ještě pořád mě můžou zabít. Ne, ale oni to fakt berou. Oni fakt berou ty oči. Ty kráso, no. Tak jo, tak to ještě bude zajímavý. Tak pojď. O ne, ale mám přes 500, zajímá mě teda, kolik mají oni, no. Že si budou mít tak 300, tak jsem háji. Dobrý, nevšiml si mě ten zombie. Oni nejdou po mně, ale... Tak pojď. Zvládl jsem to. Jo, mám to tam, let's go. Takže se to nebude čítalo. Díky bohu, pane bože. A co je tam? OK, mě to vrátilo sem zpátky. Dobře, proč tady ještě na druhé straně? Ty chudáci, ty villageři, pane bože, jak nestíhaj. Podívejte se na ně. Pane bože, to je, jak kdyby viděl pavouka. No, možná, že ho i viděl. Co bude teda tady? Ty kráso, já jsem ve včelíně, to je normálně. Hle, a tady je hra, game. Tak pojď, co tady bude za hru? Já jsem v úlu, cože? A co bude můj úkol? Počkej, minimální je 110. OK, dobře, musím nabrat 110 skóre. A co to teda bude, Uka? No jo, počkej, proč mi narostly křídla? Co to? Já jsem se proměnil v čelu. Cože? Počkej, a co mám dělat? Aha, sbírat nektar. Dobře, a tohle je nektar, ne? Předpokládám. Uka? Jo, je to nektar, OK. Ukáž, tak, dobrý den, pane pillager. Jak se dneska máte? Doufám, že dobře. Naschle běžte. Hej, co on po mně útočí? Pane bože, proč po mně sakra útočí? To je šmejt. Hele, a tady je mráček nějaký. OK, radši se mu budem vyhýbat. Nevím, jestli teda zrovna včely mají rádi déšť.
než, tím si nejsem tak úplně jistý, ale ty krásu, to je hodně těžší, zbývají mi jenom 2 minuty a půl a ještě nemám ani plný nektar. WTF. Ok, už mám to dát zpátky do úlu, tak jo. To mě jenom zajímá, kolik budu mít skóre z toho. Bojím se, že moc ne, teda, že to bude tak 100. A reálně to nejde. Podívejte se, kolik? No fakt, že 100. To si děláš srandu, jak to mám zvládnout tohle. Teď se podívejte, co mi to dává málo za nektar. WTF. Počkej, hele, podle mě nejvíc bude dávat asi tenhle, ne? Uka? No, moc ani ne. Pane, že ten pilíř tam je dost nepříjemný, teda to je jak taková ta stará bába, která nadává úplně na všechny. Hele, pojď. Ne, se to nepovedlo. Počkej, radši to budu, ještě se vyvaruju. Nevím, co to se mnou udělá, tak radši. Pane bože, ještě nemám plno, jo. A tamhle je další. Teď je tady další pillager. Pojď, ber. Nice, mám to. Tak rychle zpátky. Budeme mít 200, ale pořád ještě nemáme na to týpka. Jak to sakra udělal ten Steve? To nechápu. Mám 200, chápete to? On tam je nějaký kolik? 220? To pro mě nestihnu dobrat už naplno, jako. Pojď, no. Tohle nevypadá vůbec dobře, ty jo. Ale tady se to dřív vylíhne. O, no fakt, že by to ubírá. Co si děláš srandu, mě ten dešť fakt ubírá nektar. To si děláš srandu, já to nestihnu. Já budu mít 200, to vůbec není dobrý. On tam má 230, ale. Ne, dámy a pánové, to tak nemůže zůstat, prosím. To musím stihnout. Pojď, najs tam plno. Rychle se vrátit, rychle, ať to stihnu. Ne, já to musím obejít, pane bože, já to nestihnu. To si děláš srandu, že to nestihnu. Pojď, najs tam 300. OK, a doufám, že neměl víc jak 300 ten týpek. Ale co když třeba seberu jenom takhle jeden med a vrátím se jenom takhle s jedním medem, uka? Pojď, započítá mi to taky, prosím, ještě to musím stihnout. Jo. 317, tak pojď, prosím, ať jsem to vyhrál. Nice, mám to! Ty krásu! Dámy a pánové, tak teď jsem se fakt bál, že to nevíde, ty krásu. Dobrý, zvládl jsem to. Je to tam. Máme tady dimenze, tohle zní hodně zajímavě. Science tady bude. OK, tady je souboj draka s vidrem. Hodně zajímavý a já tady asi vlezu do end portálu. Ale tady, počkej, hej, Iron Golem, on se vám snaží ukrást vajíčko. Hej, já už jsem vysypal emeraldy. OK, tak asi jak představu asi Gru a reálně. Ty krásu, ale tamhle je ten drak. A tady je nějaká hra. Elytra Ringrush, tamhle je Alex a Steve. Tak jo, no tak pojďme na to. To mě zajímá, co bude tuhle. Dost se tohle bojím, upřímně. A tady vlastně ani nebylo žádný top score, ne? No dobře, budu muset co nejrychlejc. Tak pojď. Dámy a pánové, vy to top score vidíte na obrazovce, ale já o něm nevím, bohužel. Ale koukám, že tady se mnou závodí, tak možná mám předehnat, je to tak vypadá, možná. Tak jo, pojď, to zvládnu. Pojď, nahoru, ty krásu, teď jsem trošku vyletěl. Tak, jo, já jsem to pokazil, to si děláš srandu. Tak teď budu mít ale velký zpoždění podle mě. O ne, to nemůže být. Ale počkej, ne, dohnal jsem je, mám je, skoro je mám. Tak pojď, tady. Ne, pane bože, rychle, tak, dobrý. Já jsem to trefil! Počkat, mám druhý kolo. Tak pojď, musím to zvládnout. Hele, předehnal jsem Steva. Dobrá zpráva. No, už mě možná předehnal zpátky, ale dobrý, mám ho. Let's go, pojď. Dámy a pánové, to musí být. Minuta. Musím zrychlit trošku. Rychle. No tak, dobrý, třetí kolo. Pojď, ne. Rychle. Pojď. Nice. Pojď, musíme jet. Ale musíme dodat, jo, ještě rychle. Rychle. Sakra, mám jenom omezený počet raketek. Pojď, ale nice. Máme ho. Předehnali jsme ho. Pojď, to vyhrajem. To musíme vyhrát. Pojď, poslední. Ne, ještě, počkat, ještě jedno kolo, jo? WTF, ještě jedno kolo, sakra. Nebo ne? Zvládl jsem to. OK, a čas, prosím. Jo, ty krásně jenom o kousek. Ale zvládl jsem to. Ty vado. Dobrý, je to moje, je to doma. Ty krásně, vy taky tě ukrást to vajíčko. No, tam asi, nice, přeskočil jsem. Jdi pryč. O ne, nepřeskočil jsem. Jde alarm, rychle. Rychle musím utíct do nedru. Rychle. Dobrý. A teď pojď, rychle musíme zdrnout těm golemům. OK, jsme v nedru. A tady se zase hlídá hvězda. A tady už není žádný zloděj. Hop, ne. Pane bože, už zase alarm. Dobrý, tak nic, já zdrám pryč. A tady jsou všichni mobové. Ahoj, Blazy. On je tady tak jako VIP host, koukám. Krásu. Tady vidr skeleto. Tady proti sobě bojují. Wow. Hele, a tady máme hru, jo. Počkej, ty seš. To je nějaký hrozně divný villager, WTF. No dobře, 375 musím překonat, jo. Tak pojď, co mám teda dělat? Počkej, je takhle dobrý. Už to chápu. Já už jsem si říkal, jak jako to mám dosáhnout toho. Tak pojď, s ním to zvládnem na pohodu. Tady ne. Takový double jump, co jsem dal. Ty krásu. Dobrý, máme a double jump. Let's go, tohle je mega zábavný. Tak pojď. A mám ho, let's go, to se podařilo hezky. Tak pojď, vylezem. A kam teď? Jo, tady vylíz nahoru. A tady? Let's go, pojď, kolik máme? 100 těch kórů, jo, dobře. Tak pojď, nesmí nás zabít. Nice, máme ho na 3 rány vždycky zabijem, takže paráda. Dobře. Dobrý, je po něm. Tak jo, teď musíme skočit teraz dolů, předpokládám. Tak, bylo tam 200, ty ještě pořád na něj nemám, jo. To mě trošku zneklidňuje teda. Tak pojď, jump. Ok, co tady najdu? Najdu tady něco? Aha, tady nic nenajdu, jo.
Dobře. Ne, já nepotřebuji bounce, já potřebuji nasednout na tebe, brácho. Kuká, teď bounce možná? Ne, tady nic není, jo. Ty krásně, já doufám, že najdu to, co potřebuju. Oh! Tak pojď, nice, mám ho. Pojď tady double jump. Tady nic není? OK, no tak jdem dál. Tady skočíme dolů. Je tady? Tak, ale máme 200, pojď. 210, 215. Ještě nám chybí 5, doufám, že tohle není konec mapy, jako. Ty krásno, no. Wow, počkej, málem jsem se spálil lávou. No! O ne, mě se odečetli. To si ze mě děláš srandu. Já už mám jenom 185, pane bože. OK, tak to není vůbec dobrý, ale tohle, toho už se hodně bojím. Pane bože, co teď budu dělat? Oh, pane bože, já teď musím počkat. Kuká, když střelím šíp. Ne, nejde láva, škoda. 3, 2, 1, rychle. Dobrý, mám to. Tak pojď prosím, ať je nazbírám zpátky, prosím, prosím, prosím. Počkej, vyžám pojím je dvakrát. Nice, mám je. Tak, a počkej, mám jít tady. A tady něco je, nějaká knížka. Piercing? Jo, takže to je enchant na piercing, dobře. A tady vyměníme kamaráda teda. Hej, jak na něm cestuju, Rostomile, to je hustý. Tak jo, hele, pojď a bum, mám ho. Tyjo, tady nesmíme spadnout. Dobrý, pojď zase. Raz, dva, tři. Máme ho. 275, OK. Nesmím hlavně umřít teď. Myslím, že měl 280, no. Teď mám 5 a ono se bude čítá kolik? 20, myslím, ne? No, lehce se bojím, že jo. Počkej, tady musíme nahoru, jo. Oh, ne. Mám 280, dámy a pánové. To není vůbec dobrý tohleto. Tak pojď, 1, 2, 3. A double jump. Ty krásu. Já jsem nesebral ale jeden ten. No dobře, mám jich 345, to by tam mohlo stačit. Pojď, nesmím už umřít, hlavně nesmím umřít. Jump. Oh, ne. Rychle. Lez nahoru. Dobrý. Tak pojď, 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 pojď. Jump! Oh, ty krásu. Tak teď jsem nevěřil tomu, že přežiju reálně. Dobrý. Teď máme jako skočit dolů. Dobrý. Tak pojď, cestujeme na sobě. Trefa, trefa, trefa. Dobrý, máme je. Pohodička. Ty máme tady projedem všechny biomy normálně. Krásu. To je hustý tohle. Oh, hlavně skákat. Dobrý. OK. Přemýšlím, jestli si skočit pro něj, ale tak se nebude potřeba. Doufám. Ale další zlaťáčky. Pane bože, tohle musím hlavně přeskočit. No, nepřeskočil jsem to, já jsem skočil přímo do toho, ale dobrý, žiju zatím. No dobrá, no. Tak jsme se zbavili našeho kamaráda. Trefa, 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 trefa. Pecka. Jsme v Nether Fortress. Takhle asi nepomůže, viď? Ne, musíme takhle. Hej, on nechtěl umřít normálně. OK, ale teďkon si myslím, že si můžeme dovolit aspoň jednou zemřít. Ale nemusíme. Máme to. Let's go. Skoro víc jak o půlku víc. Haha, na mě si jen tak nepřijdou. Alfa? Jakože se podíváme do Alfa Minecraftu? OK. Podívejte se, to jsou starý textury. OGs pamatuju, jestli seš OG, dej like, brášku. Nebo teda, jestli se ti líbí víc ty starý textury, než ty nový. Mě teda jednoznačně. Podívejte se na to, pane bože, to byla doba. No a dneska to vypadá takhle. Jo. Je to víc moderní, no, ale přece jenom líbilo se mi to víc předtím. A tady je přímo i co bylo kdy přidaný, to je hustý. OK, sponge. A wow, ty skeletoni tady. Počkej, tady to je nějaká gaming room. Běž za Steamem, abys načetl Alpha Minecraft. Počkej, tuhle židli chci, to za prvý. A za druhý, čau Steve. Já si budu moc zahrát Alpha Beta verzi Minecraftu. Počkej, co? Já normálně hraju Minecraft v Minecraftu. Halo, pane bože, tohle vypadá přesně jak ta verze s Herobrinem. Není tady náhodou někde Herobrine? Jako, dávalo by to smysl upřímně. Ty krásu. No, tak tohle bude zajímavý. Tak jo, co máme v inventáři? Přepnout verze. OK, na co mi je přepnutí verzí? Můžu kopat? Nemůžu nic kopat ani dělat. Tohle je fakt stará alfa verze hry. Ale počkej, tam bylo tam TNTčko? Chci sám dostat dál, je tam vůbec něco? Jako vypadá, že jo? Jako takový stavby jsem si dělal taky, jo, ale měl jsem aspoň na otevření, nebo aspoň krumpáč u sebe. Aha, mám přepnout? Oh, co se to tady stalo? Mě to přeplo do verze s updatem vesnic? Na co si trsáš, brácho? WTF? A to je zase ten creepy tanec, tohleto. Mně to přijde mega creepy, tenhle ten tanec. Kouká v česce nic. WTF, běž pryč. OK, máme tady pressure plate. Můžu na to hodit knížku? Nemůžu. Ani tohle? Ne. Tak pojďme na to odbouchnout. Hele, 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 pojď a... Bum, hoho. A můžeme pokračovat dál? Počkej, chceš to přejmout té staré verze? OK. My jsme rovně prošli zdí. Tohle je hodně divný. Vidíte to, dámy a pánové, já reálně, když hraju tuhle tu verzi, tak mám extrémní husí kůži, ale neskutečnou. Mě teď napadly jenom zimom reauky po slovensky, ale husí kůži, jako reálně. Wow, a jak se mám dostat na druhou stranu? A pomocí speciálního tlačítka. To jo, čau. Tady taky trsá villager, hele, máme tady včeličku. A tamhle, co to? Aha, tady bychom se totiž nedostali, jo? Dobře. Tak jo, tak projdeme teda tady krásně přes můstek. A OK, se už to jakom přepneme zpátky. OK, tohle je hodně děsivý. Podívejte se na to. Tohle je přesně ta jeskyně, kde bych čekal Herobrina. A
bože, tady sakra cobblestone. Pane bože, to jsou vzpomínky tohleto. Já jenom doufám, že tady fakt nikde nebude čekat Herobrine někde. Tak pojď, změníme verze. Počkat, co? Jak to jsem spadl? Aha, já jsem tady uvězněnej, takže možná to něco bude mít co dočinit s Herobrinem. Dobře, tak přepnout verzi. Jo, aha, já musím přejít sem a tady ji přepnout. Jo, aha, tak to je zajímavý tohleto. Takže zase sem. Wow, ty krásu. Boom, ty vado. Ok, teď zase to nějak přepnout asi, ne? Předpokládám. Jo, ok. Tyjo, tady nejde ani sprintovat, když mám přepnutou tu verzi. Ok, jsme tady. A teď jako mám vylíst, jak tam? Je to doufám pokračování, neuka? Jo, vypadá tak pokračování, ok. Tak, leda potom. Jo, fakt, že jo. Máme vylíst potom. Ok. Teď to asi přepnout zpátky. Ty tohle je mega ústý, jak tady switchujeme ty verze. Hele, ty tady jumpnem. Uaja! Tak a teď tady máme opuštěný doly, protože byli v alfa verzi. Ne, v alfa verzi nebylo vůbec nic, jak můžete vidět. To je prostě čistá jeskyně, ty jo. Wow. O, ne, pilíři, co tady dělají pilíři? Rychle pryč. Dobrý, tak jo, je to v pohodě. Já bych asi radši zůstal v téhle verzi, nemůžu to nějak proskákat. Jo, tam asi nedoskočím, co? Hele, zkusím to skočit. Ne, to jsem nedoskočil. Pane bože, já to fakt musím přepnout. Je, rychle. Pane bože, oni už stříleli. Já fakt musím, no nic no, tak pojďme na to. Oh, pane bože, rychle, dobrý, rychle přepnout. Dobrý, žijem. A jsme tu, let's go, tak pojďme dál. Co, co mám dělat, teď jsem normálně skočil dolů. Možná jako někde okolo, třeba tamhle, ne. Aha, už to chápu, dobře, tak jo. Wow, ty krásu. Ok, když to přepneme do té novější verze, jako můžete vidět, že je fakt poznat těch 15 let, vypadá to mega luxusně, tady je sniffer, který tady leží, krásný baráček, můžu tady projít přes tebe, kámo? Já přes něj nemůžu projít, a znám řešení, bum, počkej, proč tady sakra ta slepička lítá takhle furt do kolečka, počkej, ten barák, to si děláš srandu, ok, tohle je hodně depresivní baráček, co si budem, ale takhle nějak jsem to stavíval i já, jako na starých verzích, to počkej, já nemůžu ani do vody, jo, ok, dobře, tak jo, slepičko, tak já projdu přes tebe, jo? Papa. A tamhle je taky dům. Ty kráso. Počkej, ale tady se nemám jak dostat přes tu vodu k tomu domu. Třeba si vykraftit loďku. Jo, tak jo. Že mi to nedojde. Pane bože. Tak jo, hele, pojďme. Musíme dát pozor na lekníny, ať nespadneme do vody. Tak, čau! Tyjo, co je? Vítej na party, mi říká Steve. Já jsem to dokončil, zvládl jsem to. Počkej, teď dostanu tu kápi. Co se děje? OK, kde to sakra se zapálit dort? Hustý, to je 15 let dort. OK. Tak jo, pojďme to zapálit, že by to byl poslední úkol. Oh, nazdar! Ty krásu, ten byl zrovna 15 brýle. Co je? Počkej, on ten dort celý jí? Cože? Hustý, oh, to je ta kejpka, dámy a pánové. Počkej, takže už jí mám. Tak si ji teď aktivuju. Tak čau no. Počkej, někde tady. Tak, tady kejpky. Tady je! Fakt jí mám. Pancape. Wow. Ty krásu. Tak to je hustý.